Vítejte u dnešního videa. Na světě existuje spousta míst, kde lidé žijí poněkud odlišným způsobem života, než jsme v našich končinách zvyklí. Přizpůsobují tak svůj život místním klimatickým podmínkám nebo svému přesvědčení. Pojďme se tedy nyní podívat na 5 takových zvláštních vesnic a co zajímavého se v nich ukrývá. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Nagoro, Japonsko. Japonské vesnici Nagoro na ostrově Shikoku se přezdívá vesnice strašáků, ale důvodem není, že by místní obyvatelé vypadali nějak nezledně. Je to tím, že po celé vesnici je rozmístěno na 350 slaměných figurín. V obci Nagoro totiž dříve žilo přes 300 obyvatel, ale vzhledem k odlehlosti se populace začala pomalu stenčovat, až nakonec v roce 2019 zde zůstalo pouze 27 starousedlíků. Roku 2003 se sem přestěhovala Tsukimi Ayano, aby se starala o svého otce. Přišlo jí to tu velmi smutné a tak vytvořila první figurínu v životní velikosti, která měla symbolicky nahrazovat mizející obyvatele. A s tímto koníčkem pokračuje dodnes. Tsukimi vyrábí figuríny s podobiznami současných i bývalých obyvatel, ale i zcela smyšlené. A zaplňuje s nimi prázdnotu pozemřelých nebo těch, kteří se odstěhovali. Na dálku byste je prakticky nerozeznali od reálných lidí. Toto bizarní divadlo se nakonec stalo lákadlem pro turisty a dnes je tak ve vesnici Nagoro živo, jako nikdy předtím. Čtvrté místo. Coober Pedy, Austrálie. Coober Pedy není tak úplně vesnice, nýbrž město na severu jižní Austrálie a žije zde přes 1500 obyvatel. Je označováno za hlavní město opálů, kvůli množství vzácných opálů, které jsou zde těženy. Avšak ještě známější je zejména proto, že mnoho zdejších domů se nachází v podzemí. A takto to nějak vypadá uvnitř. Podzemní domy byly často zbudovány v místech bývalých dolů z jednoho prostého důvodu. Na povrchu všude okolo se nachází jen poušť a teplota tu může vystoupat až na 50 stupňů Celsia. Proto místní obyvatelé zvolili úkryt podzemí a postupně zde zbudovali celé podzemní městečko. Kromě obytných domů zde najdeme například i podzemní muzeum, hotely, kostely anebo bazény. Třetí místo. Masinram, Indie. Vesnice Masinram ve státě Meghalaya na severovýchodě Indie je zvláštní tím, že zde téměř neustále prší. A dokonce podle Guinnessovy knihy rekordů je označena za nejvlhčí místo na světě, s průměrným ročním úhrnem srážek 11 872 mm. Pro srovnání průměrný roční úhrn srážek v České republice je 680 mm, takže v Masinramu prší zhruba 17x více než u nás. Za toto deštivé počasí mohou proudící teplé a vlhké větry z Bengálského zálivu, kdy díky místním vysokým kopcům se zde veškerá vlhkost koncentruje, vzduch ochlazuje a dochází ke kondenzaci. Tento vzduch sem proudí víceméně neustále a proto i úhrn srážek je tak vysoký. Místní lidé proto jako součást oděvu nosí tyto tradiční pletené deštníky, zvané knup. Jsou to vlastně velké oválné koše, které si lidé zavěšují na hlavu tak, aby jim chránili ramena i záda před deštěm a přitom měli volné ruce pro práci. Druhé místo. Sunland Holiday Village. Přibližně 6 hodin jízdy od australského města Melbourne najdete poněkud zvláštní vesnici lomeno dovolenkovou destinaci. Roku 1974 zde bylo vybudováno první a jediné zcela nudistické zařízení v jižní Austrálii. A oblečeného člověka zde budete hledat marně. Nahota je zde povinná a očekávaná od všech. Celý rezort se dnes rozprostírá na ploše 150 hektarů s vlastní 2 km dlouhou soukromou pláží. Nabízí krátkodobé i dlouhodobější ubytování v chatkách, karavanech nebo má i vlastní plac pro kempování. Součástí je pak samozřejmě bazén, výřivka nebo sauna. A pro sportovní vyžití je k dispozici tenisový kurt, golfové hřiště a na večer místní klubovna, kde můžete navázat nová přátelství s ostatními hosty. První místo. Jamel, Německo.
nenápadná vesnice Jamel na severovýchodě Německa má pouze několik desítek obyvatel, ale za to o sobě dokáží dát zbloudilému turistovi rychle vědět. Po ulicích totiž pobíhají hajlující děti, okolní domy zdobí svastiky a z nedalekých lesů se ozývá střelba, kterou trénují dohola vystříhaní muži. Vesnici totiž ovládají neonacisté a příznivci krajní pravice, kteří pomalu vystrnadili původní obyvatele a vše se řídí jejich pravidly. Při procházce vesnicí si tak budete připadat jako o pár desítek let zpátky v čase. Můžete zde narazit na rozcestník se starými německými nápisy. Jedna cedule například ukazuje na Vídeň a další na Braunau am Inn, rodiště Adolfa Hitlera vzdálené asi 855 kilometrů. Místní domy zdobí nacistické nástěnné malby, slogany a říšské válečné vlajky. Zdejší extremističtí obyvatelé tak Jamel považují za národně osvobozenou zónu, což mimo jiné i znamená, že neněmecký občan nebo člověk jiného etnika by sem bez policejní ochrany radši ani neměl jezdit. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.